My jsme FC Písek a hrajeme bronzovou skupinu. Nejlepší zápas byl proti Pardubicím, když jsme prohrávali o 2 góly a otočili jsme to na 5-5. Náš nejlepší gól byl proti Kroměříži, když jsme kopali roh a dali jsme to do šibenice. Naši fanoušci jsou dobrý a trenéři nás hodně pozbuzují. Jedna, dva,